Viděla jsi v tom muzeu ten obraz? Ten byl Jo. absolutně úchylný. Jo. Ten byl hrozný. Příšerný. Holky, už jsem to objednala. Super. A máme to zaplacený už? Jo, poslala jsem jim to. Fajn. Takže, co budeme dělat teď? Si jdeme zapalit. Jo, dobrý nápad. Já vyrážím na to. Já taky. A mně se nechce. Kde to je? Susan, nezabalíš to za mě? Ani nápad. Každý si balí sám. To zklame. Nemůžu skočit z okna? Ne. Tak to si zabalíme. No nevím, jak jsem si takhle jako připravila na jídlo. A já jsem si vzala... tu rybu. Jako tu žlutou. Neva? Tak. Ne, já si vezmu tu kost. Tak. Ty dvě jsem vzala, takže jednu tobě a tu druhou mě. Co ještě? No já nevím, jako... Co... Já jdu něco najít, jo? Takže tady vydrž. Nejde mi to došoupat. Promiň. Jo, promiň. Tak, takže tuto všecko. Tak fajn, chřeben si beru já. Ten chřeben. Jo, vejde. Akorát. Já jsem ho tam dala blbě. No tak takhle už tam bude jenom. Já už tam nic nedám. Tak tuto. Vydrž si to. Počkej, zkusíme. Zkusíme to. Tak to bude takhle. A tu to tam nedávej, to si to nevejde, tak je to hned třeba semka. Taky semka. A to se pozavit teda. Tak, a jdeme. A vem obě dvě zavazadla. Please. Tak jo, tak fajn. Tak jo, já zajdu pro velkou tašku a Amal, pojď sem. Ty si zatím zbal toto. Tak čau, s dovolením. Už tam byla zbalená deka z toho koupáku a Amal, ty se ještě nezvedla? Si děláš srandu, ne? Ani ne. Ale mě se nechce balit. Musíš, povinně! What? Nech to plavat. Takže, co si tam vezmu? Třeba tohle. Takhle. A potom ještě nějakou knížku. Tohle ne, to už ani nepotřebuji. Nějakou knížku. Po zabalení velké tašky. Tak. Dobaleno. A co ty, jak jsi pokročila? Susan, já nesnáším balení. Zabal to plíz za mě. Prosím, buď dobrá ségra. Prosím tě, zabal si to. Jsi starší než já a ani si to neumíš pořádně zabalit. Fajn, jdu na to. Dobře. Pohodě, já to jdu dát dolů. No. Nějaký potřebný věc, třeba náhradní kytku. A medvídka. A už nevím, co by se mi ještě mohlo hodit. Amal, hoď tam prosím ještě deky, jo? Děkuju. Celý dvě deky? Dám tam svoji a... No, uvidíme. Tak. Dobrý.
je špatná strana. Mňa. A. Sakra. Stačí. Tak a nezapomněli jste si deky? Ne, máme je jako zavázaný. V pohodě. To už nechci. Tak jo. A Mal, zabalil jsi nám ty deky? Jo, jo, mám to pod kontrolou. Zavazadlo. Tak asi půjdeme k limuzíně. K limuzíně? Jo, přesně tak. Objednala jsem limuzínu na letiště. Jo, tak. A potom v letadle. Jdeme! Dobře. Curu. Aha. Jsi na nic? Ne. My zase tuhle limuzínu. Jo, přesně tuhle limuzínu. Docela dobrý, ne? Dobrý den, dámy. Potřebujete svést? Ano, dobrý den. Dobře. Dobrý den. Hoďte zavazadlo do kufru. A nějak si tady sedněte. Dobře. Po nandání zavazadel a nasednutí do auta. Ten bazének je boží, že jo, Týno? Jo. Měli byste tady v tom bazénu být všichni. Jenom nepovídej. Tak dámy, připraveni na cestu? Já! Ano! Ano! Tak jedem! Tak dámy, říkali jste na letiště? Jo jo. Aha. Dobře. Tak vystupovat. Pomůžu vám se zavazadly do letadla. Po vyndání zavazadel. Tak dámy, já mizím. Naschledanou. Naschle. Prý, že nám pomůže do letadla. Tak určitě. Tak jdeme. Curo. Tak fajn. No nekonečna a ještě dál. Proč mám tu nejtěžší? Toto si děláte srandu jako fakt. To je dobrý. Jsme tady? Dobrý.